Ještě před řádkem videjka bych vám chtěl říct, že mám momentálně nový mafiánský merch na Robloxu, konkrétně mafiánský triko, mafiánskou košili a mafiánský kalhoty. Tenhle merch se váže k tomu, že teď poslední dobou hrajou hrozně moc medcity a tak jsem si řekl, že bych ho prostě mohl takovejhle udělat. No nicméně, budu moc, si ho koupíte. Máte ho samozřejmě jako vždycky v mojí grupce dole v popisku videjka. No ale teď už to nebudu tady zdržovat, užijte si videjko. Ču se zase už vrýka, dneska to je z Robloxu a dneska lidi budeme pokračovat v tomatom simulátoru superhrdiny. Dneska tady mám teda znova su superhrdinský simulátor, ve kterém budeme teda momentálně fightit proti zločinu, nebo zločincům, tady bychom na začátek mohli zničit tohohle kriminálního bose, no a dneska se dostaneme teda do, do nové zóny a já si dneska pokusím teda získat nějakýho nového e, superhrdinu jsem docela dost jestli se nám to podaří, já v to budu teda doufat a jo, počkejte, tady teda zbijem dalšího bose, hej a rovnou půjdeme teda hned na začátek, půjdeme teda do dalšího, do další tý, do další zóny. Takže já to nebudu zdržovat, lidi, pokud se vám líbit, nezapomeňte hodit like. Půjď, tady bude třeba 50 uh, 500 lajků, jo, jako to minulý videjka, tak by to bylo vážně parádní. A jo, jdeme tam. Takže hele, bye, otevřeli jsme si to a jdeme do nové zóny, ve které teda už koukám, můžu být rychlej. Což je docela parádní, hej. To je docela hodně dobrý, to, to jsem jako osobně co rád. A máme tady teda nějakýho bose, v, ve vězení, takže tohoto bychom teda mohli nějak tady ukopat. Bude mu teda si, ubíjá mu teda, aha, jo, jsem to zabil. Uh, díky moc, kámo. Uh, to jsem třeba zrovna nepotřeboval, takže nevadí. Já se chci zabít sám, hej. Já si chci, chci prostě tady zabít a doufám, že z něho dostaneme dost jako těch lebek, jo, protože pokud Savitar už mi zase vyžíráš, hej, zase vyžírka ty dneska ten Savitar, to je hrozný. Uh, Faj jako by mě zvě... zajímalo, hej, hábočky, tak z toho dostáváme 40, jo. Tam z toho jsme dostávali z těch normálních jenom 10, teď dostáváme tady z těch, 40. Tak to je velký rozdíl osobně, abych se přiznal, takže to se mi docela líbí. To je docela dost velká změna a získáváme tady 400 coinů z těch coinů. Předtím jsme dostávali jenom stováka. Tak to je hodně velký rozdíl fakt dostáváme tady daleko víc, daleko víc peněz, takže myslím si, že dneska toho dalšího super hrdinu na 100% dáme. Šup, dej mi 400. A tohle teda jsem zvědavý, kolik z něho dostaneme těch lebek. Uh, decline, šup, kolik z toho mám, získal jsem 200. Hmm, jako jo, není to špatný, tam dostáváme 50, tady dostáváme uh, 200. Je to velký rozdíl, to jo, ale no čekal jsem trošku víc, ale tak nevadí. No hele, uh, tady se vezmu teda boost, dostaneme se sem. A jde mi to teda prodat. Možná bych si mohl koupit teda nový batužek, anebo se koukneme teda na ty nové superhrdiny. Co tady máme? Toho Spidermana máme hotovýho, pokud teda se nezaměřujeme na ty další upgrady těch abilitek. A pak tady máme teda Black Widow, která stojí 16 000. No tu bychom si možná mohli na začátek teda ušetřit. Myslím si, že by to možná bylo lepší. A ještě asi ale koukneme na ty backpacky. Takže co tady máme? Tady máme, máme tady ten satchel, hej nebo ne, my máme tohoto cardboard back a pak je tady teda paint bucket za 6225, do no, 250 tisíc, já jsem kokos, 6250 boha, takže to bychom si možná mohli koupit, pak je tady za 12 stáců až další věc, takže uh, dejte mi možná chviličku, vypadneme odsuť. A uh, já tady jenom zmlátím, no zmlátím, já si spíš vezmu asi tady coiny, hej, jo, 6300, še, še, hej, mám teďko. Takže jdeme to teda koupit, jdeme si koupit větší baťoch za tenhle ten. A, ah, paráda, <laughs> jak jsem umřel hned. Tak jo, máme teda paint bucket, máme teda nový ten baťůžek a jdeme teda sbírat prachy. Jdeme tam momentálně teda mlátit všechny možný ty bose, ze kterých bychom teda měli vždycky dostat dvě stovky. Nicméně, um, uh, tak, počkej, když vlastně v podstatě, když budu tady sbírat ty coiny, tak bych sem z toho měl taky dostat docela dost, si myslím. No, takže byste, když tak bychom možná mohli ze ty coiny taky takhle sbírat, ale uvidíme. No, ještě jsem jenom chtěl dodat, že je v podstatě za uh, stovku těch, nebo za stovku, no, jo, za stovku těch uh, lebek v podstatě jsme získávali uh, stovku? Nebo, ne, ne, za deset lebek. Za deset lebek jsme dostávali stovku. Takže, Teďko bychom měli být schopni dostat dost peněz, když bychom měli teda ten plný baťoch. Jsem o to docela dost zvědavý, dvě stovky máme, tady mám dalšího bose. Jsem hodně zvědavý, kolik dostaneme teda ve finále, jo. Nebudu předbíhat, prostě zkusíme si to a hodně jsem zvědavý. Vždyčky, další coiny, díky, čtyři stovky. Už jsem tím, že tady sbíráme prostě jedním sebráním toho coinu, že dostaneme čtyři stovky, to je docela dost, abych se přiznal, no takže jsem celkem spokojený za tím, jak to takhle vypadá, hej. Že to je, jak je to rychlejší všechno. Paráda. Uh, tady mám dalšího cápka, dalšího bose, takže pod sem, kámo. Zbiju tě. Tam koukám, že za rohem, nebo za ta, ta další zóna. Je to teda hřbitov. Na to potřebuji 20 tisíc. A co bych měl dodat k tomu, že tam evidentně jsou vlastně nějaký duchové, protože to jsem teda tak teď. No, tam jsou duchové lidi. My budeme bojovat proti duchům. To bude hodně zajímavý. Takže pač. Dobrý, dvě stovky dalších, tady máme dalšího cápka, takže ho rovnou taky dostaneme. Ještě potřebujeme uh, 600 těch lebek, 650 v podstatě, a budeme to mít hotový. Budeme to hezky rychle odezdat. Jsem hodně zvědavý, kdy se za, uh, kolik za to fakt dostaneme těch peněz. Já si myslím, že dobrých 10 táců bychom za to mohli dostat. Pokud se nemýlím, pokud mé výpočty jsou správné, což nikdo nemůže říct, že nejsou, já vím, že jsou. I když maky by řekly něco jiného, no. E, tak, hele, takže paráda. E, dobrý, dáme to. Teď tohle porazíme a... Bude to nice. prostě, a ubíráme jenom 8 HP, to je hrozný. Dobrý, 200. Ještě potřebujeme jednou teda zabít, takže... Pojď kamaráde, prison boss, šup. Jdu si tě zbít. A prostě proč ten Spider-Man není rychlejší, to je hrozný. Měl bych si asi trošičku potom upgradenout, ale nebo spíš to vykašlem, nebudem nic upgradeovat, já chci prostě Black video, a bude to. Nebudeš mi ho zabíjet, hej? Mně hm, přišlo, že mi ho chtěl zabít, chtěl mě ho byžírat, ne? Ale dobrý, ještě potřebuji jedno teda prizonera, takže toho si zbijem. poč, pojď, paráda, 40 skalů, máme 1,24, takže ještě jednoho. máme to, 1,25, máme teda plný baťoch a jdeme to teda bude vzdat. Takže se tam rychle doběhnem. Šup, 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 šup. Prodáme to, díky, 12,5 tisíce. Tak to je docela dobrý. To je hodně dobrý. OK, ale jakož mám 12,5 nemám 16, protože 16 potřebuju, že jo, na tu Black Widow. Ukaž to. Uh, Suity Black Widow, 16 tisíc. A mám má pistoly a že umí teda kopance. Takže, ok, víš, že můžeš používat teleport, ok, tak to jsem nevěděl, díky, jsem to zapomněl, <laughs> nevadí, a uh, napíšu, že díky, <laughs> ok, paráda, tak, rovnou bychom teda mohli sebrat tady nějaký prachy, protože z těch, z toho podle mě dostaneme dost, možná daleko víc, než jako bych tady vybojoval, takže spíše si seberu prachy a můžeme si jít koupit Krásně Black Widow, takže jdeme na to, bude mít novýho super hrdinu. šup, tak, jdeme na to, 16 000. To bude hodně zajímavé, co z toho bude. Jo. Jo. <laughs> Červenovlasá holka. Paráda. <laughs> Úžasný. Takže jo, jdeme do priznu a jdeme teda vyzkoušet její schopnosti. Martial Arts, kolik ona bude dávat? My jsme... Oh, 25. <hý> tak to je hodně dobrý. Ona dává 25 damage jenom tím kopancem, jo. Tak to je hodně dobrý. A pistol? Ta má dává jenom 20, jo. No tak počkej, tak to budu dávat teda kopance teď o těm bosům. Ty kráso! Lidi to bude rychlý, jak se za chviličku, bude mít prostě plný baťoch a budeme si asi moc koupit teda novej. Myslím, že novej stojí 12 000, takže v podstatě si budeme moc koupit novej hned, jo. To je paráda. Hej, to se mi hodně líbí to, za tu Black Widow, hej. To, to, to byl fakt jako kauf jak sviň. To jsem hrozně rád, že jsem si ji koupil, jo. Takže pojď, Teď zbijem tady dalšího bose. Klapče, pojď sem. Dobrý. Ještě mě docela dost zajímá, kolik stojí další uh, ten, další super hrdina. Protože to osobně teda vůbec nevím. Musíme teda zjistit, kolik stojí. Uh, mám taky blbý dojem, že to bude stát něco kolem 60 tisíc, ale vůbec nevím. A myslím si, že možná míň. Hej, možná 30 třeba. Pocem, 25 HP máš dobrý díky, tebe taky zbiju na dvě rány. Díky, tebe taky možná ještě zbiju. Pocem. Good a ještě jednoho teda, tady máme teda dalšího bose, takže ho rovnou ho dáme. Dělej, možná kdyby si upgrade tak bych mohl dávat větší, větší rány jo, třeba silnější, který by byl celkem fajn, hej. Dělej, pojď Gut. Good, tak ještě sebereme tady coiny, které teda momentálně tady máme všechny, že to tady momentálně proběhnu a půjdeme to teda prodat. Tak, pojď, šup, tady ty coiny. Dobroš, a jdeme to teda odevzdat. Mám teď skoro 3000 tisíce, takže máme 15,4 tisíce, takže backpack. Uh, standard backpack za 12,5 tisíce má teda 2,5 tisíce uh, kapacitu. Pak je tady za 31, tak to koupat nebudem Za 12,5 teda koupíme nový backpack. A to je velká docela dostičku kapacita, to se mi docela líbí. Tak, uh, prison. Uh, možná jsem se mohl koupit, nebo koupit, mohl jsem se kouknout možná na ty upgradey, ale to no, už asi on dá teďko jedno, mě by celkem zajímalo právě kolik ty upgrady stojí, že jo. Protože právě bych věděl kolik si mám jakoby našetřit. Možná až byl mi teda plný baťoch, tak tam asi skočíme rychle uh, zpátky a rovnou se koukneme právě jakoby kolik by to, kolik to stojí, že jo. Prostě abychom si možná mohli trošičku upgrade Já si myslím, že právě že se dneska do další zóny asi nepodíváme, protože přece jenom, uh, víte co eh, tu další zónu bych si chtěl nechat na další videjko, takže asi tak. Prostě jednoduchý, že jo, chápeme, chápeme. Tak, pojď Další cápek, další cápek. To je hrozně jednoduchý, jak prostě jenom k ním přijdete, dáte jim dva hity a čus. Ale pojď sem. pistolkou tě zabiju, jo? Dobroš. Ta pistolka, kdyby byla rychlejší, tak neřeknu, že není jako dobrá, jo, ale když dáváte prostě jenom jeden hit, takhle prostě pomalu, tak je to pěkně napřed, když to, hlavně to dává 20 HP jenom dolů, tak je to fakt trapný. Tak, dobrý, 40, to no, 40, co jsem řekl, nějakých 40 jsme se z toho dostali, hej. Tohle, dostaň ho, hej, další boss, jo, můžu dávat dva bossy najednou, asi ne, co? škoda jak sviň, kdyby to šlo, tak bych to hned dělal. Pojď, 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 pistolkou nechci. Dělej, dostaň ho. Good, další bosy. je tady se hned spavnu. A půj, no já mám vlastně dva a půl tisíce to, jakoby. On mě někdo za, zastřelit. zastřelil, děláš si ze mě legraci. To je hrozný, jak mi to zase vyžírají, to je hrozný. Proč ty nejdeš jinam, chlapče? Nemusíš mi to tady vyžírat. A jako můžu jako na dálku, jako by v podstatě flákat tady. Budeš to doháje, budeš mi to vážně vyžírat, hej. To je hrozný, dej nějaký julek mi to tady vyžírá, to je hrůza. Chápu, že to dáváš na jeden hit, jo, ale prostě to mě nezajímá, jako jo. Nevyžírej mi to tady, to je hrozný. A ah, bože můj, takhle, tam vezmu tady tyhle ty cápky. Aspoň z toho budu mít nějaký, ještě nějaký ty čtyřicítky a takhle. Good. Další cápek. Ten už na dva hity, že jo, cajk. Už mám uh, 1300, už oh, 1400. Už máme. Koukám, že ten cápek momentálně zmizel, takže jdeme tam zabít nějaký ty bose, Takže. Pojď, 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 pojď. pojď. Ubírám ti, ubírám mu, ubírám mu na tu dálku, což je docela dobrý, že můžete ubírat na dálku. Jsem hrozně rád. Good, dej mi to. 200 skalů. Díky. Tohodle vezmeme. Máme za chvilku plný to, plný inventář, to bude dobrý. Díky. To tím pádem dostanu dva a... Když mám dva a půl tisíce v podstatě jako kapacitu, tak v podstatě, když to tady jako vyzabijem a budu mít plný baťok, tak bych měl 25 tisíc. To už není špatný, ty krásou. A myslím si, že těch 25 tisíc... No, než abych si ji upgradenul, tak bychom spíš mohli investovat do té další zóny, no. To by možná mohlo být daleko lepší, protože tam už to dá za 20 tisíc a to si prostě musíte nějak vydělat, hej? Uh, nechci to. Nebo se spíš podíváme, jestli si už nemůžem koupit novýho superhrdinu. Uvidíme, kolik stojí. Fakt nevím, kolik stojí, takže fakt se musíme nějak kouknout. Takže teď tohle ještě vezmeme a jdeme se na to podívat. Pojď, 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 pojď. Nezdrhej mi. Z si tě zabiju. Paráda. Hele, počkej. Teleport, City Streets a jdeme dovnitř. Uh, prodáme to. 25 tisíc, ty kráso, paráda. Dobrý, takže hele, suity, ty uh, kouknu se na ty ability upgrady, to je za, OK, tak to se ani nemůžeme upgradenout, jo. To je za 30 tisíc, ty kráso, no. A kolik stojí teda další? Jo. Takže další stojí teda 64 tisíc, jak jsem si teda myslel. No, OK lidi, já to nebudu asi dneska teda prodlužovat, v příštím díle se podíváme do, do další zóny, protože mám teď těch 31 tisíce, to se mi fakt uh, utrácet za další, další abilitku fakt nechce. Uh, půjdeme uh, teda do další zóny, do toho graveyardu a koupíme si samozřejmě novej suit, který teda už bude Superman a bude to docela zajímavý. Jo, těším se na to celkem, uvidíme, jak to dopadne. Nicméně to bylo všechno, lidi. Doufám, že se vám video líbilo, půjdete like a my se uvidíme někdy příště. Mějte se, čus!